V úvodu druhého dílu naší série o fascinujícím světě navigace se přesuneme do pokročilejších metod navigace. Zaměříme se na astroláb, sextant a chronometr, které představují další úroveň přesnosti a efektivity při stanovování polohy na moři. Astroláb, s jehož pomocí můžeme měřit výšky nebeských těles, a sextant, který umožňuje přesné měření úhlů mezi hvězdami a horizontem, nám otevřou dveře k novým možnostem navigace. Chronometr, zase klíčový při určování času na moři, bude jedním z dalších fascinujících témat našeho zkoumání. Nadcházející část naší série nás zavede i do problematiky měření rychlosti na moři, což bylo v minulosti klíčové pro plánování dlouhých cest a objevitelských výprav. Historie navigace od hvězd k GPS, druhá část. Dalším přístrojem používaným pro navigaci byl astroláb. Nutno podotknout, že v podstatě existovaly astroláby tří druhů, a to astronomický astroláb, využívaný astronomy, astrology a dalšími, sloužícími k určování a předpovídání polohy hvězd a slunce a k určení místního času podle místní zeměpisné délky, geodetický astroláb, používaný pro zeměměřické účely a triangulaci, a námořní astroláb, který sloužil navigátorům k určení výšky hvězd nebo slunce během navigace. Pro účely tohoto videa se však budeme zabývat jen tím posledním, tedy námořním. Námořní astroláb měl obvykle podobu kruhového disku s výřezy na vnějším okraji, které umožňují námořníkovi sledovat polohu nebeských těles. Přístroj obsahuje stupnice pro měření úhlové výšky hvězd nebo slunce nad obzorem. Na námořním astrolábu lze také nalézt měřící škálu pro odhad vzdálenosti mezi horizontem a pozorovaným tělesem. Používal se tak, že námořník zavěsil astrolab na rameno, takže byl ve svislé poloze. Pomocí průzoru v horní části astrolábu námořník zaměřil vybrané nebeské těleso, obvykle slunce nebo některou z hvězd. Námořník pak otočil astrolab tak, aby vnější okraj odpovídal horizontu. Podle údaje na stupnici pak mohl odhadnout úhel mezi vybraným tělesem a horizontem, což mu poskytlo informace o zeměpisné šířce plavidla. I když je známe, že astroláb je velmi starý přístroj, jeho původ není zcela zřejmý. Někteří historici jeho vynález připisují astronomovi Apollonii Spergiči Hipparchovi žijícímu v polovině 2. století před naším letopočtem, jiní za Hypatii z Alexandrie, žijící na přelomu 4. a 5. století. K dokonalosti tento přístroj dovedli až Arabové. Samotný námořní astrolab se objevil až v 15. století, avšak jeho autor není znám. Jeho vylepšení se připisují João de Castrovi, portugalskému námořníkovi mapujícímu pobřeží Indického oceánu a Rudého moře. Další nástroj, který při tomto tématu je třeba zmínit, byla takzvaná armilární sféra. Je to astronomický nástroj, který slouží k představě pohybu nebeských těles ve vesmíru. Název pochází z latinského slova armila, což znamená kruh nebo obruč. Tento nástroj je založen na reprezentaci nebeské sféry, což je zdánlivá koule, na jejímž povrchu jsou zobrazeny hvězdy a další astronomické objekty. Její historie sahá do starověku, přičemž její vývoj byl postupný. První armilární sféru pravděpodobně vytvořili starověcí Řekové, a mezi možné tvůrce patří i známý řecký matematik a astronom Eratosthenes. Byla však používána i v starověké Číně a Indii. Základní konstrukce se skládá z několika koncentrických kruhových prstenů, které reprezentují důležité kruhy nebeské sféry, jako je ekliptika, rovník a obzor. Tyto prstence jsou spojeny osou, která představuje osu Země. Každý prsten má stupnici, umožňující měření úhlů a poloh nebeských těles. Armilární sféra prošla v průběhu staletí vývojem a zdokonalovala se. Během středověku byla oblíbeným nástrojem na evropských univerzitách a často se používala k výuce astronomie. V renesanci byly vytvářeny její sofistikovanější verze s bohatou výzdobou a komplikovanými mechanismy. Nástroj byl také využíván při výzkumu a pozorování hvězd. Je zajímavé, že armilární sféra je zachycena i na portugalské vlajce, což odráží historický a kulturní význam tohoto nástroje pro Portugalce jako národa námořníků. V roce 1730 americký optik Thomas Godfrey a anglický matematik John Hadley nezávisle na sobě publikují práce, jejichž výsledkem je revoluční inovace v navigaci sextant. Princip oktantu, což je varianta sextantu,
byl vytvořen již Isaacem Newtonem koncem 17. století, i když ho Newton nepublikoval. Původní oktanty měly pouze průzor. Až pozdější verze začaly být vybavovány také dalekohledem, což výrazně zlepšilo měření. Sextant nevyžaduje zcela stabilní postavení, protože měří relativní úhel. Například při použití sextantu na pohybující se lodi se obraz horizontu i nebeského objektu bude pohybovat v zorném poli. Nicméně vzájemná poloha obou snímků zůstane stabilní. A pokud uživatel dokáže určit okamžik, kdy se nebeský objekt dotkne horizontu, přesnost měření zůstane vysoká ve srovnání s velikostí pohybu. Základem přístroje je rám tvořící kruhovou výseč se stupnicí na jeho obvodu. Na rámu je připevněno zrcátko Z2 a dalekohled, nebo pouze průzor. Zrcátko Z2 sahá pouze do takové vzdálenosti od rámu, aby zabíralo zhruba polovinu zorného pole dalekohledu. Nahoře je umístěn čep, kolem kterého se otáčí rameno Alhidáda. Spolu s Alhidádou se okolo tohoto čepu otáčí i otočné zrcátko Z1, paprsek jdoucí od horizontu prochází nalevo od zrcátka Z2 přímo do dalekohledu. Paprsek jdoucí od objektu, například slunce nebo hvězdy, se odráží od zrcátka Z1 a poté od zrcátka Z2 a dopadá rovněž do dalekohledu. Při pohledu do dalekohledu sextantu uvidíme zorné pole svisle rozdělené na dvě poloviny. V levé polovině vidíme přímý obraz horizontu, v pravé polovině vidíme odraz oblohy. Sextant ukazuje úhlovou výšku objektu v okamžiku, kdy se podaří otáčením Alhidády dostat objekt i horizont v zorném poli na jednu úroveň. Sextant není závislý na elektřině, na rozdíl od mnoha forem moderní navigace, ani na signálech ovládaných člověkem, jako jsou satelity GPS. Z těchto důvodů je považován za mimořádně praktický záložní navigační nástroj pro lodě i dnes. S navigací úzce souvisí i topografie, se kterou se budeme zabývat v některém z následujících dílů, a měření rychlosti na moři, které též poskytovalo představu o tom, kde se které plavidlo nachází. Prvním známým zařízením, které měřilo rychlost, je často nazýváno Holanďanovo poleno. Tento vynález je připisován Portugalci Bartolomeu Crescenciovi, který jej navrhl na konci 15. století nebo na začátku 16. století. Námořník hodil plovoucí předmět přes palubu a pomocí pískových hodin změřil čas potřebný k proplutí mezi dvěma body na palubě. První zmínka o tomto zařízení pochází z roku 1623, následně se začalo využívat zařízení nazvané kláda nebo poleno, anglicky chiplock. Kláda se skládá z dřevěné desky připevněné k lanu, long line. Lano má několik uzlů v pravidelných intervalech a je navinuto na cívce, aby jej uživatel mohl snadno povolit. Postupem času se konstrukce standardizovala. Tvar byl čtvrtkruhu nebo kvadrantu. Aby se zajistilo, že se kláda ponoří a správně se orientuje ve vodě, spodní část klády je zatížena olovem. To poskytuje větší odpor ve vodě a přesnější a opakovatelnější čtení. Navigátor, který potřeboval znát rychlost plavidla, nechal námořníka schodit kládu přes zád lodi. Kláda zůstávala zhruba na místě, zatímco se plavidlo vzdalovalo. Námořník nechal lodní šňůru běžet po pevně stanovenou dobu a počítal uzly. První známý popis zařízení v tisku je v díle A Regiment for the Sea od Williama Bournea z roku 1574. Bourne vymyslel půlminutové pískové hodiny pro načasování. Z uzlů, které námořníci používali, se vyvinul název pro měření rychlosti na moři v uzlech. Jeden uzel má dnes 1,852 km za hodinu, nebo jinak řečeno, jeden uzel se rovná jedné námořní míle, což je 1852 metrů. Astroláb, kvadrant a sextant byly zařízení používaná k určení zeměpisné šířky. Určení zeměpisné délky představovalo problém až do vynálezu námořního chronometru. Námořní chronometr je přesný časoměřič, používaný na lodích k přesnějšímu určení zeměpisné délky pomocí nebeské navigace. Jeho princip spočívá v porovnání greenwichského středního času, GMT, s aktuálním časem na lodi, získaným pozorováním nebeských těles. V 18. století, kdy byl chronometr poprvé vyvinut, představoval významný technologický pokrok. Přesné znalosti času byly klíčové pro efektivní navigaci během dlouhých mořských plaveb. Chronometr slouží k přesnému měření času na známém místě, což je zásadní zejména pro navigaci.
S ohledem na pravidelnou rychlost otáčení Země lze časový rozdíl mezi chronometrem a místním časem lodi využít k výpočtu zeměpisné délky lodi vzhledem k nultému poledníku, definovanému jako 0 stupňů. Zní to složitě, ale princip je celkem jednoduchý. Už v předchozím videu o čase jsme zmínili časová pásma. Celkem jich existuje 24. Protože Země je koule, rozdělení na 24 pásů znamená 15 stupňů na každý pás. Pro přesné určení polohy na moři, zejména zeměpisné délky, potřebujete znát čas na místě nultého poledníka a čas na místě, kde se loď nachází, když je slunce v zenitu a víte, že je 12 hodin, můžete vědět, že máte slunce přesně nad sebou. Pokud současně víte, že čas na místě nultého poledníka je 10 hodin, můžete vypočítat rozdíl, který je minus 2 hodiny. Mínus proto, že Země na severní polokouli rotuje proti směru hodinových ručiček, protože na každou hodinu připadá jedno časové pásmo. Nacházíte se na 30. stupni západní délky, 2x 15 je 30. Takže v podstatě jsou chronometry hodinami. Na závěr druhé části naší série o fascinujícím světě navigace jsme společně prozkoumali astroláb, sextant a chronometr, klíčové nástroje, které formovaly historii plavby a objevování. Tyto zařízení nám umožnily odhalit nové obzory a přesněji se orientovat v neznámém prostoru moří. Dnes však stojíme před další etapou v evoluci navigace érou GPS, globálního polohového systému. GPS je revoluční technologie, která nám poskytuje neuvěřitelnou přesnost a spolehlivost při určování polohy kdekoliv na světě. Díky satelitním signálům jsme schopni navigovat s úžasnou jistotou a přesností, což značně zjednodušuje naše cesty a dobrodružství. Chtěli bych vám srdečně poděkovat za sledování našeho videa. Váš zájem a podpora jsou pro nás neocenitelné. Pokud vás nadále zajímá svět navigace a objevování, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu. Těšíme se, že vás přivítáme i v dalších částech našeho dobrodružství, děkujeme vám, ať vás navigace vedou k neustálým objevům a úspěchům.